Píše se rok 2024. Pražská integrovaná doprava se chystá na zatím nevídanou změnu v obsluze zastávek autobusů ve městě i v regionu. Malý krok pro cestující, ale velký krok pro systém. Lze skutečně takto označit plán zavést celoplošně zastávky na znamení? Nebo se toho vlastně moc nemění? Ukážeme si v dnešním komentáři. Záměr je jasný. Všechny autobusové zastávky bez výjimky přejdou od 29. června 2024 do režimu na znamení. Ten už nějaký pátek funguje tak, že pro nástup stačí stát viditelně v zastávce a vozidlo musí vždy zastavit. Pro výstup je naopak nutné využít signalizaci. A to buď to tlačítkem stop, nebo volitelně i tlačítkem dveří, pokud je jim vozidlo vybaveno. Pokud naopak nikdo na zastávce nestojí, ani nikdo nedává znamení zevnitř, autobus v zastávce zastavit nemusí, což přináší řadu výhod, jako zrychlení cesty, ušetření paliva nebo zvýšení komfortu, co se týče brždění i co se týče teploty, neboť se nemusí tak často otvírat dveře. Zastávky na znamení nicméně přináší i rizika. Pro neznalé cestující může být systém matoucí. Hůře se odhalují chyby řidičů nebo technické chyby třeba v informačním systému. Sakra, jsem na špatný zastávce. Z praktického hlediska taky můžeme namítnout, že autobus, který nezastaví, se hůře dobíhá. A technicky zaměření komentující jistě rádi dodají, že existuje nenulový počet zastávek, například ve velkých terminálech, kde projíždění zastávky nedává žádný technický smysl a kde by autobusy logicky měly zastavovat za každé situace. Tak si to rozebereme. Zmatek vyvolaný cestujícím je rozhodně důležitým aspektem veřejné dopravy. Asi se jistým slabinám v tomto ohledu nikdy úplně nevyhneme. Podívejme se nejprve do regionální dopravy. Zde ještě před 20 lety žádné zastávky na znamení neexistovaly. Ale přesto bylo zvykovým právem nastaveno, že při výstupu je třeba nějakým způsobem řidiče upozornit. V praxi se tak dělo obvykle prostě tím, že si cestující stoupil ke dveřím a řidič si ho všiml v zrcátku a věděl, že musí zastavit. Žádná tlačítka, žádná technologie. S pomalým zaváděním zastávek na znamení v regionu se ovšem začala situace značně měnit. A o co hůř? V závislosti na konkrétních místních poměrech. Na některých linkách se skutečně jako na znamení označily všechny zastávky mimo velké přestupní body, takže cestující začali využívat moderních tlačítek a jednoduššího oznamování záměru vystoupit. Ale na jiných linkách byla znamení vyznačené někde bez jasného klíče. Řidiči tak nadále projížděli i stálé zastávky v zájmu komfortu všech zúčastněných, a cestující nadále využívali znamení stoupnutím nebo tlačítkem na všech zastávkách bez rozdílu. Jenže to zase začalo vadit jiným řidičům, kterým cinkalo znamení i v místech, kde k tomu nebylo potřeba. Ti tak cestujícím nadávali, že na stálých zastávkách se znamení používat nesmí, jenže když si cestující zvykli na toto, zase jiní řidiči, zvyklí na starý pořádek, jim na jejich zastávce nezastavili. Zkrátka se rozhodně nedá tvrdit, že by to v posledních 10 letech nějak systémově fungovalo. Pravidelní cestující si zvykli na místní různorodé poměry, kdežto nepravidelní cestující museli riskovat, zda se jim konkrétní přístup k pravidlům zrovna teď vyplatí. V městské dopravě je historie lehce odlišná. Zde se původně zastavovalo vždy a všude. Žádná tlačítka nebo signalizace stoupnutím neexistovala. S rozmachem linkového vedení ale začaly postupně přibývat místa, kterými sice jezdily autobusy, ale obrat cestujících byl mizivý a bylo nepříjemné zde pokaždé brzdit a otvírat dveře, když zde někdo vystoupil jen párkrát za den. Těchto pár cestujících se dokázalo rychle naučit, kde je ve voze tlačítko na znamení nebo co dělat, když chcete na zastávce nastoupit. Začalo se postupně docházet k tomu, že v Praze je takových míst víc. Jenže každé má trochu jiný charakter. Třeba zastávky u školy nevyužívají žádný cestující mezi 17. a 6. hodinou a o víkendu. Naopak u továren jsou špičky okolo 6., 14. a 22. hodiny, a to včetně víkendu. A jinak zastávky taktéž nikdo nevyužívá. Zase u turistických cílů se skoro nevystupuje v pracovní den dopoledne, kdežto víkendy jsou cestujícími nabité. Zkrátka, v režimu na znamení začaly přibývat výjimky. V jízdních řádech si tak pamatujeme na všelijaké symboly a na označnících složité texty s omezením platnosti. Tato extrémní různorodost naštěstí začala v posledních letech ubývat a dnes už víceméně platí, že zastávka na znamení buď to vždy, anebo nikdy.
pohledu jednoduchosti pro cestujícího ovšem platí, že čím více musí rozlišovat, tím je to pro něj složitější. Cíl sjednocení všech zastávek na znamení je tak jasný, ne? Ostatní body už probereme stručněji. Pochybení řidičů je tématem zásadním. Je nutné si připustit, že vymáhání dodržování tohoto standardu je obtížné, nelze ho příliš automatizovat a spoléhat na namátkové kontroly zaměstnanců objednatele není úplně to pravé. Ale když nemáme teoretickou odpověď, můžeme si pomoci praktickým pozorováním. Faktem je, že už dnes některé městské části a některá města celoplošné zastávky na znamení zavedly. A výsledek? Cestující nenadávají, počty přepravených neklesly, radnice problémy neevidují a změny se zpět nevrací. Těžko se tomu věří, ale zdá se, že motivací většiny řidičů skutečně není škodit cestujícím a porušovat předpisy, kde se dá. A pravda je, že pokud by se takové pochybení stávalo konkrétnímu řidiči častěji, může se na něj kontrola zaměřit a ony ty pokuty za neoprávněné projetí zastávky nejsou zas tak malé. Otázka dobíhání je velice podobná. Už dnes řidiče nic nezavazuje na takového cestujícího čekat. Dělají to jen z dobré vůle, v závislosti na dopravní situaci a funguje to celkem dobře. Tak proč by nově řidič nemohl zastavit, když vidí cestujícího dobíhat v dálce? Zastávky na znamení na tom přece moc nemění. A otázka přestupných uzlů, které nedává smysl vynechat za žádné situace? Ano, takové zastávky dává smysl řešit třeba interním předpisem dopravce, který nakáže zde vždy zastavit, nebo prostě dobrým výcvikem řidičů, který vysvětlí, že v takových místech nemá smysl riskovat ujetí cestujícímu. Ale to není nic, čím by bylo třeba zatěžovat běžné cestující. Ti nic neskazí, když zmáčknou tlačítko výstupu, i když by to v praxi třeba nebylo nutné, a naopak ocení, že je systém srozumitelný a přehledný. Je dobré si nakonec přiznat, že změna sama o sobě není nic tak velkého, jak je někdy zkratkovitě prezentováno. Už dnes je na znamení velká část zastávek a toto sjednocení tak jen dopravu zpřehlední. Systémovou chybou autobusové dopravy je v skutku i porušování pravidel řidiči či špatná informovanost. Ujíždění cestujícím na málo frekventovaných zastávkách, ale i třeba na přestupních bodech nebo při výlukách, je ale něco, co by bylo žádoucí řešit i za dosavadní situace. A rozhodně má pražská integrovaná doprava v tomto ohledu velké mezery. Ale jak jsem řekl, sjednocením zastávek na znamení se v této otázce moc nemění. Myslím si, že současná změna zastávek na znamení je proto naprosto na snadě. A dále ji odkládat by neprospělo ani pohodlí cestujících, ani ekonomickým nákladům. A to jsou přece dva základní parametry kvalitní veřejné dopravy. Je proto dobře, že jim jdeme naproti a používáme všechny dostupné metody. Takže až vyřešíme toto a dáme ještě nepřesvědčeným cestujícím pár měsíců na navyknutí, můžeme se zase věnovat hlubším dopravním problémům.